2. ledna 1935. Okolo 13.20 přišel k recepci hotelu prezident, slušně oblečený muž v padnoucím obleku. Mohlo mu být tak 20 až 35 let, byl vysoký, měl jezvu na levé tváři a na stejné straně měl karfiolové ucho, kterému se také někdy říká květákové. Jedná se totiž o deformaci uší, zejména u lidí provozující bojové sporty. Muž požádal recepční hotelu o pokoj někde na vyšším patře a hlavně, aby byl pokoj bez oken. V hotelu se představil jako Roland T. Owen z Los Angeles a recepční ho ubytovala v pokoji číslo 1046. Hotelový poslíček jménem Randolph Probst zavedl záhadného muže do pokoje. Po cestě mu Roland T. Owen řekl, že měl původně v plánu ubytovat se v jiném hotelu, nacházející se pár kilometrů od hotelu Prezident, ale byl pro něj moc drahý. Jedna noc tam stála pět dolarů, zatímco v hotelu Prezident byla jedna noc za dva dolary, což ve třicátých letech nebylo úplně málo. Owen sebou neměl žádný kufr, a po příchodu do pokoje z kapes kabátu vytáhl akorát hřebínek, kartáček na zuby a zubní pastu, které umístil do koupelny na umyvadlo. Když se záhadný Roland T. Owens Los Angeles ubytoval, společně s poslíčkem šel před pokoj, poslíček pokoj zamknul a Rolandovi předal klíče. Ten na několik hodin z hotelu odešel. Později odpoledne do pokoje 10:46 přišla pokojská jménem Mary Soptek. Žaluzie byly zatažené, v pokoji byla téměř tma a v křesle seděl Roland Owen. Jediný zdroj světla byla stolní lampa. Podle všeho měl Owen pokoj s oknem, které ale nebylo do ulice a žaluzie měl neustále zatažené. Owen dovolil pokojské ukrydit i ve své přítomnosti a požádal ji, aby při odchodu nechala dveře odemčené, protože čekal návštěvu. Během ukrýzení pokoje ale Owen odešel pryč, připomínajíc pokojské, aby nezamykala. Mary Soptek při podání svědectví policii popsala Rolanda T. Owen jako neustále vystrašeného a nervózního. Ve čtyři hodiny odpoledne se pokojská vrátila s čistými ručníky a našla Rolanda Owen ležet na posteli zcela oblečeného, opět v naprosté tmě. Na nočním stolku vedle postele ležel vzkaz Done, budu zpátky za 15 minut. Počkej. Chování Rolanda bylo velmi zvláštní. Mimo to, že na všechny působil vystrašeně a velmi nervózně, většinu času v hotelu trávil v naprosté tmě, Navíc měl vždy zatažené žaluzie, jako kdyby nechtěl, aby ho někdo našel. Druhý den, 3. ledna 1935, okolo 10.30 ráno, šla pokojská znovu uklidit pokoj 1046, když se všimla, že dveře byly zamčené zvenku. Nic si z toho nedělala. Přece jenom Owen mohl dveře zamknout při odchodu. Použila tedy svůj vlastní klíč. Při vstupu do pokoje se ale neskutečně vyděsila. Roland Owen opět seděl v křesle a zíral do tmy. Připadalo jí divné, že byly dveře zamčené zvenku, ale neptala se, jak jakož po chvilce v pokoji zazvonil telefon. Owen telefon zvedl, chvíli poslouchal a pak odpověděl Ne, done, nechci jíst. Právě jsem měl snídani. Pokojská dokončila úkryt Vzala sebou špinavé ručníky a odešla. Odpoledne toho dne opět okolo 16.00 rozdávala pokojská čisté ručníky, ostatně jako každý den. Slyšela, jak se z pokoje 10.46 ozývají dva mužské hlasy. Zaklepala tedy na dveře pokoje s vysvětlením, kdo je a co chce, ale byla odmítnuta neznámým mužským hlasem, že čisté ručníky nepotřebují i když v pokoji žádné ručníky od rána nebyly. Pokojská to ale nechala být a odešla do dalšího pokoje. Později večer 3. ledna 1935 se v hotelu ubytovala žena jménem Jane Owen. S Rolandem T. Owen ale nebyla příbuzná a nachází se nám zde zhodajmen. jmen. Shodou dalších okolností dostala pokoj 1048, tedy pokoj vedle Rolanda Owen. Celou noc slyšela mužský a ženský hlas a neustále hádky a křičení a v jednu chvíli chtěla zavolat na recepci, aby podala stížnost, ale nakonec si to rozmyslela. Některé zvuky ale mohly vycházet z pokoje 1055, protože se tam v tu dobu konal večírek. Asi ve 20.30 hodin téže noci jel Robert Lane po ulici v centru města, když viděl muže běžícího pochodníku pouze ve spodním prádle a tílku. Muž zamával na Roberta Lane v domnění, že je taxikář. Když Lane zastavil, neznámý muž se omluvil a zeptal se ho, jestli by ho Lane nemohl vzít někam, kde by si mohl zavolat taxíka. Lane souhlasil a poznamenal, že muž vypadá, jak kdyby na tom byl špatně. Muž přikývl a začal šeptat, že někoho zítra zabije, společně s nějakými nadávkami, které ale byly v novinách vycenzurované. Lane si také všiml, že neznámý spolujezdec má na paži ránu. Možná vám tato informace bude připadat zbytečná, ale ještě se k tomu později dostaneme. Teď se vrátíme zpátky do hotelu Prezident. Mezitím zaměstnanec hotelu Charles Blocher, který obsluhoval výtah, tu noc něco po půlnoci vezl výtahem ženu do desátého patra. Hledala totiž pokoj 1026. Žena byla v hotelu již známá, aspoň od pohledu. Často do hotelu chodila s neznámými muži a mohla pracovat jako prostitutka, což naznačil i bročer. Noviny ale bohužel tyto věci ve 30. letech dost cenzurovaly. Po pár minutách byl muž obsluhující výtah zavolán zpět do desátého patra. Zavolala si ho ta stejná žena s obavami, že muže, se kterým měla schůzku, nemůže najít. Bločer jí nebyl schopen pomoct a tak jel zpátky do haly s recepcí. Za hodinu si výtah opět zavolala již zmíněná žena a požádala ho, aby ji zavezl do haly. Po půl hodině od jejího odchodu se vrátila s mužem a Bročer je zavezl do devátého patra. Kolem čtvrté hodiny ráno žena z hotelu odešla a po patnácti minutách ji následoval i neznámý muž. Ani jeden z nich nebyl nikdy identifikován, i když v případu můžou hrát docela dost důležitou roli. Okolo sedmé hodiny ráno, 4. ledna 1935, si telefonní operátor hotelu všiml, že telefon v pokoji 1046 je už nějakou dobu nedostupný. Poslíček Randolph Probst tam byl poslán, aby se na telefon podíval. Když se dostal k pokoji, na dveřích visel nápis Nerušit. Probst ale i tak zaklepal a po chvíli mu mužský hlas řekl: Ať do pokoje vstoupí. Dveře od pokoje ale byly zamčené. Zaklepal tedy znovu. Mužský hlas na něj zakřičel, ať rozsvítí světlo, ale probst u sebe neměl klíče a neměl se jak dostat do pokoje. Po chvíli dohadování se hotelový poslíček zakřičel na Rolanda, ať laskavě dá telefon zpátky do vidlice a odešel v domnění, že je Roland pouze opilý. O hodinu a půl později si telefonní operátor všiml, že telefon v pokoji 1046 stále není zpět ve vidlici. Do pokoje byl tedy poslán jiný zaměstnanec hotelu jménem Harold Pike. Pike se ale setkal se stejným problémem. Pokoj 1046 byl zamčený a tak musel použít univerzální klíč, aby telefon konečně spravil. V pokoji byla jako vždy tma a Pike si všiml, že na posteli leží na Roland Owen. Telefon byl zhozený na zemi. Pike tedy telefon spravil a spokoje odešel také v domněnkách, že je oven pouze opilý. Krátce před jedenáctou hodinou dopoledne si další telefonní operátor všiml, že telefon v pokoji 1046 je opět vypojen. Probst byl tedy znovu poslán do pokoje, kde na dveřích našel cedulku říkajíc: Nerušit. Zaklepal na dveře, ale odpovědi se mu tentokrát nedostalo již poučený měl sebou univerzální klíč a tak se mohl dostat do pokoje. Když vstoupil do pokoje, naskytl se mu příšerný pohled. Stále nahý Owen se krčil na podlaze a v rukou držel svou zakrvácenou hlavu. Když propst rozsvítil, v koupelně, v posteli, na stropě a na stinách viděl ještě více krve. Vyděšený poslíček vyběhl ven a oznámil to asistentovi manažera, který přivolal policii. Na místo činu dorazili detektiv Ira Johnson a William Eldridge, detektiv seržant Frank Howland, doktor Harold F. Flanders a detektiv D.C. King. Roland T. Owen byl spoután šňůrou kolem krku, zápěstí a kotníků, Doktor Flanders byl schopen zjistit, že 6 až 7 hodin před nalezením Rolanda T. Owen ho někdo mučil. Byl svázán a opakovaně bodán, což mělo za následek probodnutí jeho levé plíce. Lepku měl na pravé straně zlomenou několika silnými údery. Na krku měl pohmožděniny, což by mohlo napovídat, že byl škrcen. Všude po pokoji byla krev. Jako zázrakem byl ale Roland T. Owen stále při vědomí, i když jeho život vysel na vlásku. Policie se snažila zjistit, kdo mu takhle ublížil, ale Owen odpověděl, nikdo, spadl jsem ve vaně, což mu samozřejmě nikdo nevěřil vzhledem k tomu, v jak zuboženém stavu se nacházel. Byl dotázán, jestli chtěl spáchat sebevraždu, ale odpověď byla ne. Policie v hotelovém pokoji ale našla další podivné věci. Například nikde nebylo oblečení a hotelové šampóny, mídlo a ručník byly pryč a jediné, co byla policie schopna najít, byl štítek od kravaty, nedokouřená cigareta, vlásenka a čtyři krvavé otisky prstů na stínítku od lampy a také malá lahvička z kyseliny sírové. V místnosti byly také dvě sklenice na vodu, Jedna zůstala nad umyvadlem a druhá rozbitá ležela v umyvadle. Na skleněné části stojanu na telefon byly nalezeny čtyři malé otisky prstů, které pravděpodobně patřily ženě. V pokoji ale nebyl přítomen předmět, kterým byl Owen pobodán. Jeden ze zaměstnanců hotelu oznámil, že několik hodin předtím, než byl Owen nalezen, viděl muže a ženu, jak ve spěchu opouští hotel prezident. Owen byl převezen do nemocnice, ale při převozu začal upadat do bezvědomí a ještě tu noc zemřel. Policie si uvědomila, že se nejedná o jen tak nějakou vraždu. Byla kontaktována policie v Los Angeles, aby zjistili informace o Rolandovi T. Owen, ale žádné informace ohledně této osoby neexistovaly. Muž se tedy zapsal do hotelu pod falešným jménem. Získat jeho otisky prstů, které byly poslány FBI, ale bohužel žádné další informace o spojitosti FBI a otisků prstů oběti nejsou. Na policejní oddělení v Kansas City v Missouri zavolal Anonym s informací, že se domnívá, že oběť byla pravděpodobně z města Clinton ve státě Missouri. To se ale bohužel ukázalo jako nepravdivá informace. Ještě než zjistíme pravou identitu oběti, budeme oběti zatím říkat jeho pseudonymem. Asi o dva týdny později, v úterý 15. ledna 1935, Lester V. Kirscher a Clarence T. Ratliff, dva městští detektivové, byli přiřazeni k jednotce zabývající se vraždami. Ve městě došlo totiž k dalším dvěma vraždám. V pondělí ráno Vincent J. Cibulsky manažer Mid State Finance Company, byl postřelen do ramene a břicha, když vystupoval z auta. V pondělí večer bylo také nalezeno tělo tesaře Johna Logan poblíž Missouri Avenue a Harrison Street a zdá se, že byl zabit sekerou. Případy ale pravděpodobně nesouvisely s případem Rolanda T. Owen, ale obyvatelé Kansas City se museli bát vzhledem k tomu, že se ve městě v tak krátké době začaly dít tak hrozné věci. Tělo Rolanda T. Owen bylo mezi tím odvezeno do pohřebního ústavu, kde bylo vystaveno v naději, že dojde k jeho identifikaci. Mezi návštěvníky pohřebního ústavu byl i muž jménem Robert Lane, o kterém jsme se již zmiňovali a který oběť identifikoval jako muže, kterého 3. ledna viděl pobíhat po ulici pouze ve spodním prádle a tílku. Policie také zjistila, že noc předtím, než se Owen ubytoval v hotelu President, se v hotelu Mealback ubytoval muž, který se představil jako Eugene K. Scott z Los Angeles. A jak už asi tušíte, ani o tomhle muži policie z L.A. nebyla schopná nic zjistit. Je tedy možné, že se jednalo o naši oběť. Policie začala pátrat po muži jménem Don. Jehož jméno bylo zmíněno jak na vzkazu v pokoji Ovna, tak i v telefonátu. Použel se nikdy policii nepodařilo tuto osobu najít. Devět dní poté, co Owen zemřel, promotér zápasů Tony Bernardy identifikoval mrtvé tělo. Prý se u něj muž registroval k zápasům a představil se jako Cecil Werner což zní docela pravděpodobně, pokud vezmeme v potaz, že naše oběť měla karfiolové ucho, které je typické pro zápasníky bojových sportů. Pseudonymy oběti nebyly moc nápomocné k identifikaci jeho pravého jména a i když policie měla poměrně dost důkazů, bohužel v případu také nebyly nijak nápomocné. Ženská vlásenka nalezená v jeho pokoji a rozzlobené mužské a ženské hlasy které Jean Owen slyšela z pokoje 1048, vedly k domněnkám, že vražda pramení z milostného trojuhelníku, ale tato teorie zůstala pouhou spekulací, i když pravděpodobnou. Policie byla připravena tento případ odepsat jako nevyřešenou záhadu a na začátku března 1935 začaly přípravy pohřbení oběti do neoznačeného hrobu. Než byl Roland T. Owen převezen do Pottersfield k pohřbení, ředitel ústavu, který měl na starosti Rolandův v pohřeb, obdržel anonymní hovor. Muž na druhé straně telefonu požádal ředitele ústavu, aby byl pohřeb odložen, dokud nebudou poslány peníze na pokrytí nákladů na slušný a řádný pohřeb. A také tvrdil, že jméno oběti je skutečně Roland T. Owen, a že je zasnoubený se sestrou volajícího muže. Záhadný volající sdělil řediteli pohřebního ústavu, že je policie na špatné cestě. Bohužel nikdy nedošlo k identifikaci tohoto volajícího, ale zdá se, že volající nechtěl, aby lidé znali pravou identitu oběti. Je možné, že právě tento člověk měl něco společného se smrtí Rolanda T. Owen. Pár dní po hovoru peníze dorazily speciální doručovací poštou, opět anonymně, a Owen byl nakonec pohřben na hřbitově Memorial Park. Na pohřeb přišlo pouze několik detektivů, ale místnímu květinářství byly zaslány peníze stejným způsobem jako pohřebnímu ústavu, aby na hrob Owen byla doručena kytice růží se vzkazem Navždy tě miluj, Louise. V roce 1936 ale případ Rolanda T. Owen nabírá jiný směr. Žena jménem Eleanor Ogletree se prostřednictvím časopisu American Weekly dozvěděla o vraždě a taky popisu tohoto muže. Byla přesvědčená o tom, že popis muže sedí na jejího zmizelého bratra Artemise. Rodina Ogletree chlapce neviděla od roku 1934 kdy odešel z domu v Birminghamu ve státě Alabama, aby poznal zemi. Paní Ogletree údajně o svém synovi slyšela naposledy na jaře roku 1935, když od něj dostala tři dopisy psané na stroj. To bylo ale několik měsíců po jeho smrti. Navíc jí to přišlo podezřelé, jelikož Artemis na stroji psát neuměl. V posledním z dopisů bylo napsáno, že Artemis odplouvá do Evropy. Rodina Ogletree později také obdržela telefonát od muže, který si říkal Jordan. Oznámil rodině, že Artemis mu zachránil život v Egyptě a že si jejich syn vzal bohatou káhirskou ženu. Policie tedy neváhala a paní Ogletree byla ukázána fotografie oběti. Okamžitě mrtvého muže identifikovala jako svého syna Artemis Ogletree, kterému bylo pouhých 17 let že jde o jejího syna si byla jistá tím, že oběť měla na tváři stejnou jizvu jako Artemis, kterou získal popálením obličeje olejem. Po dlouhém vyšetřování oběť konečně dostala své jméno. Ale otázkou zůstává, kdo je vrahem Artemise Ogletree. V roce 1937 bylo vyšetřování případu Artemise Ogletree znovu otevřeno a to kvůli zatčení muže jménem Joseph Ogden, který zastradil v New Yorku muže a poté se tělo oběti snažil poslat v tašce do Memphisu v Tennessee. Policie si začala zjišťovat o tomto muži informace a vyšlo najevo, že Joseph Ogden se v říjnu roku 1934 ubytoval v hotelu v Kansas City pod jménem Donald Kelso. Navíc se ubytoval společně s někým, kdo se jmenoval Duncan Ogletree. Bohužel, ale ani tyto informace nikam nevedly. Až v roce 2012 muž jménem John Horner, knihovník z Veřejné knihovny v Kansas City, provedl rozsáhlý výzkum záhady vraždy Artemise. V roce 2003 nebo 2004 někdo z ciziny volal do knihovny v Kansas City, aby se zeptal právě na tento případ. Volající neuvedl své jméno ale zmínil, že procházel věci někoho, kdo nedávno zemřel. Mezi těmito věcmi byla krabička obsahující staré výstřičky z novin o tomto případu. Volající se také zmínil, že tato krabička obsahovala něco, co nebylo zmíněno ve zprávách ani v novinách, ale co bylo to něco už volající bohužel neřekl. Ohledně případu vraždy Artemise Ogletree vzniklo několik teorií, jako u každé nevyřešené vraždy. Jedna z teorií je, že Artemis Ogletree byl gay nebo bisexuál a měl vztah s mužem jménem Don, nebo taky mohl mít vztah právě se záhadnou Louis, která poslala květiny na jeho pohřeb. Je možné, že Artemis podváděl buď Louis s Donem, nebo Dona s Louis, a jeden z nich se tak pomstil. Lidé se také domnívají, že Artemis byl zapleten do mafie a to právě kvůli oslovení Don. Faktem je, že většina velkých amerických měst v té době byly pod vedením mafie. Zdá se ale, že Don v tomto případě nebude vrahem ani bosem mafie, ale pravděpodobně přítelem, který se snažil Artemisovi oglprý pomoct vzhledem k tomu, že pouze pár lidí vědělo, kde se Artemis nachází. Případ vraždy Artemise Ogletree bohužel nyní leží v odložených případech a pravděpodobně se už nikdy nedočká spravedlnosti. Jestli vrahy byly zmínění muž a žena ve spěchu odcházející z hotelu, se můžeme pouze domnívat. Pokud ale vás napadla nějaká teorie nebo nějaké vysvětlení tohoto případu, samozřejmě budu moc ráda, když mi ho napíšete tady na YouTube do komentářů nebo třeba na Instagram. Pokud se vám má tvorba líbí, budu moc ráda, když mě podpoříte odběrem tohoto kanálu. Děkuji, že jste poslouchali dnešní epizodu a snad se uvidíme, nebo spíš uslyšíme, u dalšího archivního případu.